les présente. Oh, dum. Ne. Druhý krb. Ježišmarja, počkej, kde to je? Samozřejmě musím říct, jak to, že jsi ho nemohla vidět, když tam prolezl, ale... No tak asi, ano, asi toto. Vzhledem k tomu, že jste byla vedle v ten problém s vaším svědectvím je to, že jste byla v místnosti vedle kanceláře pana Koučína. Pane žalobce, já vůbec nevidím problém v tom, o čem mluvíte. Agente Langu, vzpomínáte si na tajemství, které jsme zjistili o krbu v alabastijské kanceláři? Jo, vy myslíte to, jak je to propojeno s vedlejší místností přes krb? A co jako? No, Alabas není jediná země s takovým tajemným krbem. Co? Krb v kanceláři pana Koučína má, drží to stejné tajemství. Yatagarashu neunikl přes dveře nebo okno. Jeho unikovou cestou byl ten otočný krb, který ho dostal do vedlejší místnosti. Už to chápete? Pokud Yatagarashu unikl do vedlejší místnosti, potom by zloděj naběhl přímo do agentky Shishny. Což znamená, že je nemožné, aby ho neminula, aby ho minula. Co to má znamenat, Milesy? No, chtěla byste to vysvětlit, agentko Shishno? Jak se vám podařilo uniknout, nebo jak se vám podařilo minout utíkající Yatagarashu, anebo bych to měl snad udělat já? Tvrdíte, že jste byla ve vedlejší místnosti, to vaše tvrzení je celou dobu lež, že ano? Pravdou je, že vy jste byla ta, kterou Kay viděla v kabátě. Předstírala jste, že jste Yatagarashu a byla jste ta, po které Kay ušla. Jak jste se snažila ji ztratit, naběhla jste do kanceláře pana Koučína a šla po tom krbu. Potom jste si sundala kabát ve vedlejší místnosti, nechala ho tam a zase jste ze sebe udělala agentku Shishnu. Poté jste se vrátila zpátky do vedlejší místnosti, abyste Kay zadržela. Zní to zhruba správně? Pokud ne, potom promluvte teď nebo mlčte navždy, jak se říká u svadeb. No na svatbách. Jak se opovažujete udělat s Kay takovou zločinku, když ty si ta podezřelá, kámo? Shishno? Ty vole, to je fakt voda. To je ten smích. No jistě. To je ta stejná animace. Fakt je to voda. No jistě. Na ten smích si vzpomínám. Začíná mi mrazit v zádech. To nemůže. Ale musí to být. Shishno, co je s tebou? Omlouvám se. Bylo to tak vtipné, mě to přišlo tak vtipné, že jsem se neubránila smíchu. Vtipné, říkáte. Ano, to, že byste mě obvinil z toho, že jsem Yatagarashu. Žalobci v téhle zemi jsou fakt všichni hodně zvláštní. Co pak si myslíte, že se můžete z tohohle obvinění zbavit jenom tím, že se zasmějete? Myslíte si, že já to beru příliš lehce? Já nemyslím, to je spíš ten žalobce.
Podívejte se, všechno, co jste předtím řekl, není nic jiného než počírá spekulace. Yatagarashu unikl skrze krb. Máte snad nějaký důkaz pro to? Pokud nemáte, potom jste nedokázal vůbec nic v rámci toho, jak Yatagarashu unikl. Ten tón, jakým se mnou teď mluvíte, se rozhodně změnil. No protože už je to docela dávno, co jsem naposledy zažila takovou legraci. Myslím si... že to nechám a že si můžeme potom skutečně zabojovat, dejme tomu. No pro agent, aby mi agentka Interpolu ukázala svou skutečnou sílu mysli, je to velká čest pro mě. Nepodceňujte mě, já nejsem nějaká blbá cizinka, víte? Já vím. A právě proto taky nic neskrývám, jak odpovídám na vaši otázku. Jak odpovím na vaši otázku? Moji otázku? Tady je důkaz, že ten krb byl přednedávnem použit. Toto. Omlouvám se, ale tohle je skutečně upřímná odpověď na moji otázku? Ano. Podle svědectví velvyslance Palena tvrdil, že pálili v tom krbu pana Koučína nějaké dokumenty společně s ním. Popel z toho, co spálili, znechali v krbu, takže by tam měl být. Nicméně, když jsme začali vyšetřovat pokoj, popel tam nebyl. A proč by to měl být problém? Možná ho někdo uklidil. Bohužel pro vás, velvyslanec Paleno na to zapomněl. A tedy otázka zůstává, proč popel chybí? Odpověď je jednoduchá. Když Yatagarashu prošel skrze krb, popel byl přetlačen prostě na druhou stranu, společně s tou stěnou. Jak by se to otočilo, logicky, že jo? Přesun toho popelu v kanceláři pana Koučína je můj důkaz. A co je na tom tak strašně vtipného? Popel jako důkaz? Vy snad byste byl schopen předložit takový podvod u soudu? Vy pořád s námi chcete bojovat? No samozřejmě, proč bych nebojovala? V tom případě zkusme si tedy vyslechnout váš protiargument. Můj protiargument, ha? Tohle je fakt, jak kdybych byla u soudu. No, pro mě... Z mého hlediska v podstatě jenom pokračujeme tam, kde jsme před všemi těmi lety přestali. Nemám tušení, o čem to mluvíte. Na tom nesejde, jestli jsme na místě činu nebo u soudu. Ukončíme to tady a teď. Hádám. Dneska jsem si to fakt užila, ale už mě ta hra na kočku a myš přestává bavit. Udělejme to tedy... Toto poslední svědectví a celou ten absurdní případ pro jednou ukončeme. No. V mých očích vše, co jste dokázal, je, že ten krb byl použit. Ale nemůžete skutečně ten důkaz... nemůžete skutečně říct, že Yatagarashu použil ten krb, že ano. Takže kdo tedy byl, kdo použil ten otočný krb? Ukažte mi... Odpovězte mi skutečným důkazem. Nezapomeňte, už jsme to vyšetřování ukončili. A nenašli jsme v kanceláři pana Koučina jedinou podezřelou věc. A tady to máte, můj protiargument. To je velice dobré. Asi pochopila, že ještě jsem nenašel jeden ten kus důkazů. Co pak, Kay?
Už nějakou dobu si ani nepípla. No pokud si myslíte, že to neustajíte, tak klidně nechte to celé na nás. Ale já... Okej... Drž se. Držte se. Vy jste skutečná následkyně jména Yatagarashua, snad je to tak? Pokud chcete ukrást pravdu, potom nikdy nesmíte z ní sundat oči. Tohle pronásledování, pokud něm se snažíte chytit pravdu, musíte to vidět až do samotného konce. Pane Edgeworthe, pozor. Máte pravdu, já to vydržím až do konce. Takže... Dostaňte ji pro mě, pane Edgeworthe. Potěšení. Zdá se, že nedostatek důkazů vás, jako vám, no jako že vás nechal nechráněné, že? Tak by se dalo říct. Šišno, prosím. Ukaž mi, že si někdo komu mohu věřit. Neboj. Tohle bude naprosto jednoznačné, uvidíš. Je mi to skutečně líto, agente Langu, ale už nemohu dovolit, aby mi znovu unikla. Dobrá tedy, agentko Šišno. Můžeme začít? Jsem připravená, až budete vy. No. Dobře. Mě zajímá ta jediná věc. Ta poslední věta. Tady toto. Nezapomeňte, že už jsme to... Jo, vyšetřování. A nenašli jsme jedinou podezřelou věc v kanceláři pana Koučína. Ale my jsme našli podezřelou. I když ne úplně, ale našli. Vy jste vůbec nenašli nic podezřelého, o tom velice pochybuji. Ale já nenašla. Klidně se zeptejte i ostatních. Já nemusím, protože... To, co jsem našel, jste vy měla najít už dávno. Prosím? V kanceláři pana Koučína byly stopy, že někdo spálil účet tam peníze. Budu říkat peníze, budu se to držet. Co to? Ajo! Ten důkaz je něco, co jste našli pomocí mašinky té dívky, že? No, a co? To jsem si myslela. Ale bohužel pro vás, ta rekonstrukce pomocí toho stroje je stěží jako důkaz. Důkazem, může být důkazem. Mezi tím popelem, co jste našli v místnosti, našli jste snad nějaké ty peníze? Ne? Vidíte? Takže v té kanceláři nic není. Nic, co by se dalo nazvat důkazem. Když mluvíme o věcech, které nenašli agenti Interpolu, tak je jsem našel víc. To vaše pompézní chování není nutné. Vše, co chci, jsou důkazy. Dobrá. Ukážu ji ten skrytý kus důkazu, který minuli agenti Interpolu. Jo, toto ne. Ten kabel nenašli. Rád bych, abyste se podívali na tento kabel. Nebo drát. A co přesně to má znamenat? Dlouhý kabel, a co jako? Řeknu vám co, našli jsme to nedávno v bavalské ambasádě. Co? A našli jsme to zastrčené v hodinách v kanceláři pana Koučína. Vy jste to našli na místě vraždy pana Koučína? Takže si myslím, že všichni budeme souhlasit, že nemůžu vám věřit, když tvrdíte, že Interpol tu místnost pozorně proskoumal. Nebo proskoumal všechny místnosti pozorně.
A to tedy váš, háže stín pochybností na čistotu vašeho vyšetřování Yatagarashua. Vy mě pořád podezříváte, aha. Dobrá tedy. Ptám se vás, abyste ukázal na tu část mého vyšetřování, která není kompletní. Agentka Shishna měla pod palcem všechny agenty Interpolu. A je tedy možné... že důvod, proč ta osoba, kterou Kay pronásledovala, zvolila třetí patro, bylo kvůli tomu, že ta osoba věděla, že nikdo další na tom patře nebude? Navíc, zjistili jsme, že agentka Shishna pouze předstírala, že vyšetřuje Yatagarashua a až do chvíle, kdy zadržela Kay. V tom případě je tu místnost, kterou ještě nikdo neprozkoumal. Je tu teda lokace, no, místo, které ještě nikdo neprozkoumal. Je to nekompletní, protože váš tým ještě neprozkoumal tu vedlejší místnost? Místo agentko Shishno je ve skutečnosti ta kancelář, o které tvrdíte, že se z ní vylezla. Věřím, že místnost vedle kanceláře pana Koučína vyžaduje prozkoumání. No, i když to uděláte, pochybuju, že byste tam našel něco, co by vám k něčemu bylo. To budu já, kdo to o tom rozhodne. Detektive Gamshu? Ano, pane, jdu na to. Hned se vrátím, jak to zkontroluju. Počkat, ze všech lidí tam pošleš Gamshua. Proč ne Francisku? Hele, pane Edgeworthe. Skutečně si myslíte, že Shishna je Yatagarashu? Ano, pokud má logika je správná, věřím, že ano. Potom... ji teda nenechám ruinovat jméno Yatagarashua. Aby jí to prošlo. Ale můžete dokázat, že je ona je Yatagarashu, o kterém se bavíme? Pokud detektiv Gamshu najde to, co doufám, že tam najde, potom bychom měli být schopní. A co, jako o čem doufáte, že tam najde? No, zatím řeknu toto. Detektiv Gamshu pro mě předtím udělal malý experiment. Experiment? Jako kdyby ten detektiv na to měl mít mozek. Nebylo to jako úplně mentálně náročné, zkrátka jsem ho donutil, aby unikl stejně jako Yatagarashu. A když to udělal, tak co jste zjistil? Za prvé, že je možné, že osoba jako je on se může skrze ty dveře projít. Za druhé, když tam a prošel, tak jeho kabát byl pokrytý popelem a babalským inkoustem. No a koho zajímá, čím jeho kabát byl potřísněn, vůbec stejně za nic nestojí. Ale skutečně má tak malou cenu? Věřím, že je to docela důležitý výsledek jeho hodnotu ještě dokáží. No jistě, protože i tam najde něco, že jo, co bude šišný a bude to zašpiněný. Pane Edgeworthe, našel jsem pár věcí, které musíte vidět, pane. A kde je máš Gamshu? No, tak co pak jsou ty věci, které jste našel? No make-up, kabát a boty, pane. Našel jste kabát? Slyšel jste to, pane Edgeworthe? Možná, že je to ten té osoby, po které jsem šla. Ano, ta možnost existuje. Agentko Shishno, když jste prohledávala tu kancelář, byly tam tyto kusy důkazů? Bohužel pro vás, tohle vůbec nejsou žádné podezřelé předměty. Všechno to patří mně. Aha. Obtěžovali mě, tak jsem je tam nechala. Děkuji vám, že jste mi je přinesl. Ušetřil jste mi cestu, můžu už je mít zpátky? Protože, no ale ty předměty, které detektiv Gamshu donesl, jsou velice důležité. Požaduji, aby nám bylo dovoleno je prozkoumat. Ale teď jsou to mé osobní věci, takže nemáte žádné právo se jich dotýkat bez mého povolení.
chci je prozkoumat kvůli vyšetřování. Ale pokud nám chcete zabránit v tom agente Langu, co si o to myslíte vy? Říkám, ať se na ně podívají, Šišno. Langu! Šišno, necháme všechno, se vším půjdeme ven, tak. Pokud jsi skutečně nevinná, potom se nemáš čeho bát, ne? No, hádám. Dobře, prohlédněte si cokoliv chcete. Konec konců, nemám co skrývat. Výborně, tak začněme. Co chcete tedy prozkoumat od agenta Šišny, pane? No samozřejmě, že ten kabát. Zkusme prozkoumat kabát. Ano, pane. Zdá se, že se o něho moc nestaráte. Agentko Šišno. Je ta Garošu, kterého Kay viděla, měl na sobě kabát. A začíná pochybovat o tom, jestli ta špína není z toho, jak prošel tím krbem. No ne, chápete to špatně. Ta špína se na mě pravděpodobně dostala, když jsem pomáhala hasit. A co ta tmavá substance na spodku toho kabátu? To jsem si vůbec neuvědomila, nevšimla, že je špinavý. Že je tak špinavý. Asi pravděpodobně se mi to smíchalo s vodou a s popelem, s takovou tou sračkou, která vzniká, když jsem pomáhala hasit. Já si nemyslím, myslíte si, že vám projde taková lež? Jo, nelži nám, kámo. To je úplně ta stejná špína, jakou jsem měl na sobě já, když jsem prošel tím krbem. Nebo jakou mám vlastně na sobě já. Jenže vaše slova jsou bez jakýchkoliv důkazů prázdná, víte? Takže pokud nedokážete dokázat, že ta špína z mého kabátu je z krbu, což mohu. Jak? Udělal jste skvělou práci, detektiv Gumshoe. Já, pane, a co jsem udělal? Ten kabát je přesně ten kus důkazu, který jsem potřeboval. Momentík. Doufal jsem, že najdete kabát, který osoba, kterou Kay pronásledovala, měla na sobě. A díky vám jsme dokázali, že když někdo projde tím krbem, tak si zašpiní kabát. Úplně nechápu, co tím chcete říct, ale jsem rád, že jste mě pochválil, pane. Vše, co zbývá, je, abychom ukázali, co ta tmavá substance na tom kabátu je. A vy si myslíte, že to dokážete? Jo, zapálíme to. No samozřejmě, že ano. Tohle je ta tmavá substance, která je na kabátě. Papalský inkoust? Ano. Tohle je to, co dokáže, že ten kabát prošel skrze krb. Podle Vilvisance Palena dnes ráno v tom krbu pálil složky. To už se nám řekl, takže úplně nechápu, proč to o tom znovu mluvíte. Chci ti říct, že na zadní stranu toho krbu rozlil trochu inkoustu. Pokud ta tmavá substance na tomto kabátě je bavlský inkoust a mě se z nějakého důvodu ucpává nos, potom by to dokázalo, že vy a ten kabát jste prošli skrze ten krb. Omlouvám se, že jsem ustřihl jedno z vašich křídílek, Yatagarashu, ale ještě jsme neskončili. Ale vy nemáte žádný důkaz, abyste dokázali, že to je nebo není babalský inkoust. No ale mám. Chci vám to ukázat během několika vteřin. Jak? Jak se ptáte? No, vzhledem k tomu, že to o tom nevíte, ukážu vám to. Takhle dokáží, že ta tmavá substance je... Spálíme ho. Můžeme to zjistit, jestli je to babalský inkoust nebo ne, tím, že ho zapálíme. Tak dokážete, že to je babalský inkoust?
Ano. Pokud byste mohl vystřihnout, ustřihnout kus té tmavé části, buďte tak laskav. Protože vám ukážu teď a tady, co ta tmavá substance je. Šišno, nerad to dělám, ale musíme ustřihnout kus tvého kabátu. Klidně, stejně už jsem ho neplánovala nosit. No, takže tedy, kdyby mi někdo mohl půjčit zapalovač nebo tak. Já tady mám sirky, vždycky je nosím, abych mohla zapálit své kouzové granáty. Potom, kdybych... Te mi jednu půjčila, okej? Okay? Můžeme začít náš experiment. O, taková animace. Oheň. Má stejnou barvu jako ten... jako ten plamen, který produkuje ten krystalový olej, což znamená, že bavalský inkoust je produkt toho oleje. A když je zapálen, inkoust začne hořet zeleně. Věřím, že nastal čas ustříhnout druhé křídlo Yatagarashua. Slečno Šišno, vy jste ta podvrhnutá Yatagarashua. Ten je podvrhnutý Yatagarashu. Vy jste ta, kdo zabila mého otce. Je na čase, abyste se přiznala, agentko Šišno, nebo spíš mám říct... Kalistoiová. Hele, pane žalobce, vy to nemyslíte vážně, že ne? Vypadám se jako někdo, kdo je vtip... vypadám jako vtipkující typ? Kalistoiová. To v životě jsem to jméno neslyšela. Když o tom tak mluvíme, to chování, za 7 let jste se vůbec nezměnila. Vy jste ta obhájkyně, která zabila pana Faradaye a snažila jste se to hodit na mě. O, vážně, a máte důkaz? Tvrdíte, že jsem ta Kalistoiová, ale nic jste nedokázali. Pokud nemáte důkaz, potom se obávám, že na mě nemůžete ukázat jediným prstem a Jiříček se musí vysmrkat. Další kapesníky. Havran je unikátní pták, který létá v noci. No, jako v temnotě noci. Nicméně, když dorazí světlo rozbřesku, ukáže svoji odpornou pravou formu světu. Už stačí těch básniček. Chci vidět důkazy. Skutečně máme něco, co dokáže, že je Kalistoiová, mě zalehlý uši. Mám. Je to něco, co druhý Yatagarashu nám před těmi 7 lety zanechal. Udělejte mi tu čest, pane čvorte. Udělám, Kay. Protože jsme konečně přišli na konec. Dokážeme s tímto, že je Kalistoiová. A tím přistřihneme i Yatagarashovi křídelka navždy. No jediný, co máme, je ta lahvička. To je to jediné, co máme o Iové. Tenhle parfém dokáže, že jste Kalistoiová. Ano? Kay jeho pro nás zachovala v perfektním stavu. Určitě si na tuhle lahvičku pamatujete. Patřila slečně Iové předtím, než před 7 lety zmizela. Přirozeně to znamená, že na té lahvičce bylo zanecháno pár otisků prstů. A to je ta lahvička parfému, kterou jste rozlila a kterou jsem od té doby pečlivě uchovávala. Jenom chcete mi říct, že po 7 letech skutečně ty otisky prstů tam furt jsou, jo? Že jako dělá takovou pečlivost, že se toho nikdy ani trošku nedotkla, jo? No, dobře. Slyšela jsem to od svého otce, Berna Faradaye. Že pokud se správně uchová, otisky můžou být zachovány dekády. Což znamená, že vaše otisky prstů jsou pořád tam, až do posledního. Klidně můžeme všechno vyřešit, pokud ti porovnáme ty otisky na té lahvičce s vámi, s vašimi vlastními. No, agentko Šišno, podstoupíte test na otisky prstů? Vypadá to, že ne.
To je ještě větší smích než před těmi 7 lety, ale ty zelený uši mi vadí. Vypadá to, že jste mě opět prokoukli. Pane Edgeworthe, z vás mám to největší mrazení v zádech. Kalisto Jova. Takže jste se konečně ukázala tu pravou tvář. Ten pocit thrilleru je to i je dokonce větší než před těmi 7 lety. Takže jako něco jako orgazm. No. Šišno, fistisi Langu. Fakt jsem si to společně užila. S tebou. Jsi úžasně silný, dobrý, jako srdečný idiot. Takže ty jsi celou dobu byla špech. Mol, kterého poslali pašeráci, po kterých jsem šel. Někdo, koho jsem poctivě zásoboval zprávami z Interpolu celou tu dobu. Do, výborně. Nejsi úplně takový idiot, jak jsem si myslela. Kalisto Jova, žena, která zabila mého otce před 7 lety. Jste vy, jste to vy, že jo? Ten podvrhnutý Atagarashu. No už to tam skoro bylo. Přesně tak, Kalisto Jova. To je jenom jedno z mých spousty jmen. Ale dokonce i to je jenom fasáda. Dobrý večer, dámy a pánové. Jsem velká zlodějka Atagarashu. Kalisto Jova, tentokrát neuniknete, protože tohle je konec vaší cesty. Tak teď půjdete se mnou. No, víte, ta, která na mě zanechala ten nejsilnější dojem, je Keiferedeová. A kdyby nepoužila jeden z těch předmětů Atagarashu, možná bych nikdy nezjistila, kdo je. Ale tady si osina v zadní mé zadnici, přesně jako byl váš otec. Tvůj otec. Kej, ne! Jova, nikdy ti nezapomenu, co si udělal mimo otci. Ne, skoro hned jako, úplně jako on, tak. Pan Faraday také byl posedlý tou směšnou upřímností. Kej, ty... Kej! Oh, okamžitě nech Kej jít, kámo! Ty odporná! Nechte mě, vy hnusná! Ah! Vy si myslíte, že jsem podvrh, že jo? No, bohužel pro vás, já jsem skutečná Atagarashu. Ale to je nemožné! Můj otec byl ten, kdo vytvořil malého zlodějíčka! Hej, Edgeworthe! Atagarashu má 3 nohy, víš proč? Proč 3 nohy? Jsou 3 důvody, proč Atagarashu bude vždycky krok před námi. Za prvé, Atagarashu vždy ví přesně, kde se ten cíl nachází. Za druhé, Atagarashu vždycky ví, jak vypnout bezpečnostní systém. A za třetí? Ne, to nemůže být. Konečně jste na to přišel? Skutečně víte, kdo je skutečný Atagarashu? Skutečná identita Atagarashua je... Oba? Skutečná identita Atagarashua není ani Ben Faraday, ani Kalisto Jova. Tím, ale s tou stejnou logikou oba jsou Atagarashu. Jak od vás moudré. Ne, počkej, Kej je volná. jediná osoba, která by byla známá jako velký zloděj Atagarashu, nikdy neexistovala. Pane Edgeworthe, já ne, odmítám tomu věřit. Atagarashu je známý, že má 3 speciální schopnosti. Schopnost 1. Atagarashu vždycky věděl přesně, kde se cíl nachází. A protože právník by měl možnost
zjistit, jakoby rozmíst, nebo jako půdorys kooperace klienta. Schopnost 2. Jatagarashu vždycky viděl přesně, jak vypnout bezpečnostní systém. A dobrý žalobce by byl velice informován o způsobu kriminálníků. Jako dejme tomu. A schopnost číslo 3. Jatagarashu nezanechává jediný kus důkazu, nikdy. Oh shit. Detektive Bede. Bylo přirozené, že Jatagarashu nikdy za sebou nezanechal důkaz. Protože hlavní detektiv toho případu ho vždycky skryl. Vy jste ten třetí člen Jatagarashua? Jova. Už jsem tě dlouho hledal. 7 dlouhých let, ale konečně tě mám. Ale pane Benedlo, jsme se neviděli. Co se to s námi stalo, když jsme bývali tak úžasný tým? Pokud byste byli tak úžasný tým, proč jste tedy zabili mého otce před 7 lety? Vy jste ho zabila, tak. No jo, proč? Vlastně to nebylo nic osobního. Byla to zkrátka jenom další osoba, kterou jsem musel zabít. Jak to můžete říct? Zjistila jsem. Naučila jsem se postupem času, že všechno jednou musí vždycky skončit. A tentokrát neminu. Stop! Jova! Okej? Je konec, šišno. Vaše noha! Agente Langu. Vy idioté, co jste si myslel, že vy takhle skočíte před zbraň? Proč riskujete svůj život? Je mi to líto, detektive Bedu. Ale ať měla jakoukoliv minulost, nebo i pokud je špech, nemění to fakt, že je mojí podřízenou. A dokud bude, nemohu dovolit, aby jí kdokoliv ublížil, ani v nevi. Vy skutečně jste idiot, víte to? To přežiju. Jenom byste měla vědět, tuto chvíli už bys měla vědět, že zkrátka takový jsem. Hele, sestřičko. Ano? Chci, aby si ji kompletně prohledala. Šišna může mít u sebe další zbraň. Detektive Gamshu, potřebuji asistenci, prosím. Pane. Hele, něco jsem našel. Co to je? Vypadá to jako nějaká čepel nože, ale nemá rukojeť. To je úžasný nález, detektive. Ano, pane? Zkusme spojit tuhle čepel s touhle rukojetí. Věřím, že tahle čepel ve skutečnosti patří k této rukojeti a že to je vražená zbraň. Ne, a jakože, co byla ta rukojeť, co byla na vražené zbraní? Perfektně sedí. Tahle čepel byla asi vzata z místa činu, když se prohodili nože. Půjdu ten babalský nůž vrátit. Dobrá. Věřím, že zajistíte, aby byl vrácen velvyslanci Palenovi. Mě docela vadí zalehlý ty uši, sakra. Docela je to nepříjemný. Se to v jednu chvíli napravilo a potom zase nic. Věřím, že už teďka přesně víme, kdo to udělal, Kalisto Jová. Protože jediná osoba, která ty rukojeti mohla vyměnit, jediná chvíle, kdy to někdo mohl vyměnit, bylo hned po vraždě pana Koučína. Což znamená, že vy jste vražetkyně pana Koučína. Zabila jste pana Koučína s tím alabastýským nožem. Vyměnila rukojeti a potom s sebou vzala tu původní čepel babalského nože. Později jste se nechala schválně zpozorovat Kay poblíž toho pódia.
použila jste ten krb, abyste jí zmizela a potom jste se vrátila zpátky a obvinila ji z vraždy. Je to tak zhruba správně? Vytvořil jste úžasný příběh, pane Edgeworthe, ale jsou dva problémy. Problémy? O čem? Co si myslíte, že je můj skutečný důvod, proč jsem dovolila, aby mě viděla? Bylo to kvůli tomu, abych mohla zadržet Kay Faradayovo. Co? Když jsem vás viděla používat to zařízení v Gatewater Landu, věděla jsem okamžitě, že jste dcera Berna Faradaye. Začalo mě to zajímat, tak jsem si vás trošku proklepla. A zjistila jsem, že jste byla u toho soudu Yatagarashua. Takže proto jste se na mě snažila hodit tu vraždu pana Koučína? Ano. Věděla jsem, že se dnes na ambasádě ukážeš. Tady jsem si myslela, že tě využiju. Ale hodit na tebe vraždu nebylo mým cílem. Měla jste další? Hehe, jo. Jakmile jste byla zadržená, chtěla jsem vás prohledat. A vrátit si to zařízení, které pravoplatně patří mně, skutečnému Yatagarashuovi. Vy jste mi chtěla vzít malého zloděje? Před 7 lety. To bylo právě toto zařízení, které Faradayovi umožnilo infiltrovat tohle místo. Ale ukradl víc, než měl. Dalo mi velkou práci získat zpátky tenhle drahocenný klíč. Potom tedy osoba, která ukradla ten klíč a Yatagarashua, byl pan Faraday? Jová, ten incident před 7 lety. Kvůli čemu to celé? No, v očích pašeráků se Yatagarashu začal... V očích pašeráků začal být Yatagarashu velký problém. Nebylo to úplně milé přirození. Tak potom proč? Proč jste se teda stala členkou Yatagarashua? Proč? Neexistuje proč. Od samého začátku jsem plánovala všechny zradit. Od začátku? Co to má znamenat? Osoba, od které beru rozkazy, se nezměnila. Ani teď, do dnešního dne. Má to snad znamenat, že šéfem pašeráku nebyl pan Koučín? Potom tedy skutečným šéfem... Ten skutečný šéf ještě pořád tahá za nitky. Už jste tedy skončili s vyptáváním se, co potřebujete vědět, protože jo, pravděpodobně bychom měli jít. A ty mi dneska večer řekneš všechno, co víš. Rozumíš tomu, Šišno? Hádám tedy, že bych ti měla taky říct, že jsem já zapálila tu babalskou ambasádu. A proč? No, a hádám, že jsem chtěla zničit všechny ty důkazy, co se týká těch peněz? To se snažili ti pašeráci udělat, ale proč tedy byly dva požáry? Sorry, ale o těch pašerácích ti nemohu nic říct. Konec konců je tvoje práce, aby si dokončil vyšetřování. Já už jsem si to užila a teďka je to na tobě, aby si užil svoji jízdu. Moment, chci říct, že to Šišna. Ano. Když jsem předtím spadla na zem, tyhle věci mi spadly k nohám. No a co? No, jsou to tak úžasné, ty, u nás se tomu říká jehlice do vlasů. Myslela jsem si, že bych vám je vrátila. Klidně si je nech. Pro mě už nic neznamenají. Ale pokud je nechceš, klidně je vždycky můžeš zahodit. Ne, chci si je nechat. Aha, tak do toho.
No jo, málem jsem zapomněla, Edgeworthe. Ten druhý problém, co jsem měla s vaším příběhem. S tvým příběhem. Já jsem dneska nikoho nezabila. Co? Neříkám to jenom proto, že jsem prohrála, spíš to ber jako nápovědu. Pane žalobce. Ano, agente Langu? Pamatujte na má slova, já jsem ještě tady neskončil, vrátím se. A nebude to mít co dočinit s povinností nebo tak, protože tohle se stalo mým osobním případem. Teď je to osobní. Možná mě střelili. Jako fakt? Ale ukážu vám, jak nebezpečný může být zraněný vlk. Zdá se, že jeho rozčilení neguje tu bolest v jeho zraněné noze. Jo, noza, noha. Jo, vaše noha, už to chápu, jo. Už je to celé u konce, Kay. Začínám si říkat, že jsem se trochu dostala do jeho srdce, víte? A bylo to tam tak chladné a temné a tak strašně osamocené. Osoba, která jí dávala všechny ty rozkazy. Ta, která si myslela, že můj otec byl problém, který je potřeba odstranit. Ta osoba je skutečným vůdcem toho pašeráckého gengu. Pane Edgeworthe, chtěla bych se vás na něco zeptat, mohl by jste u sebe nechat tady ty jehlice do vlasů? Jsou tak hezké, přesně jako ty, které prodávají na show Jimmy Ninji. Ale až dokud tenhle případ neskončí, nemyslím si, že se na ně mohu dívat bez toho, aniž by mě to nedostávalo. Jako abych, jako, no ano. Chápu, budu se, unechám je zatím u sebe. Na jednom koncu je tam trocha soilu? Sakra, co je soil? Shit. No, hádám, že už je to na že už je čas, že? No, je půlnoc, rozbřez dalšího dne. Hej lidičky, díky moc, že jste to všechno, jo, že jste všechno pro ty lidi za ty roky udělali. Detektive BD, neříkejte mi, že dneska... Jo, ano. Díky tomuhle už konečně mohu skončit. Ale bylo to velice těsné, skoro jsme to nezvládli. Ale zvládli jsme to, vyřešili jsme všechno. No, a co, Mask the Mask? Ale to je právě to, když jsme ještě vůbec nic nevyřešili. Šéf těch pašeráků, vy, Yatagarashu, po které jdete. Legenda Yatagarashu je teď u konce. Pane Edgeworthe, ta vaše předtím logika, ta byla úžasná, brilantní. Cítím se jako... Jakože vám už to mohu všechno nechat v rukách. Spoléhám se na vás. Já nejsem kalkulačka. Je to skutečně pravda, strýčku Bede? Ty jsi taky byl součást Yatagarashua? Jak jsem ti řekl předtím, Kay, je mi to fakt líto. Nechtěl jsem pro tebe nic jiného než mírumilovný život. Strýčku Bede. Hele, neberte to tak vážně, teď je to celé jenom jeden velký vtip, ne? Bohužel ne. Ale no tak, vždyť... se mě dělá jenom srandu, že jo, pane Edgeworthe? Detektive BD. Ne, počkat. Vždyť vy už nejste detektiv. Pane BD. Rád bych se vás zeptal na Yatagarashu. Vy taky, pane Edgeworthe? Pane Edgeworthe. Tohle bych vám měl asi vrátit. To jsou stránky z té složky KG8, které mi Yatagarashu ukradl z kanceláře. Moment, co? Pane Edgeworthe, musím se vám omluvit za minulou noc. Počkat, to byl Bet? Wow.
Takže Yatagarashu, kdo se vloupal do mé kanceláře, jste byl vy, že? Moment, co to... Co? Řekněte mi, že to není pravda. Že to je příliš šílené, abych tomu věřil, pane. Je to pravda. I když to není něco, co byste chtěl slyšet. Incident KG8. Byl to pro mě velice, byl to velice emocionálně nabitý případ. Stáli jsme v té soudní síni, Faraday co by žalobce, já co by hlavní detektiv. Faraday měl důkazy, které by rozhodly, které by obžalovaného jasně usvědčili. Nicméně, protože byly ukradeny, tak obžalovaný byl osvobozen. Jiová byla starší sestra oběti v tom případě. Když byl obžalovaný osvobozen, ona vybouchla. V tu chvíli jsme si uvědomili, že existuje limit toho, co zákon dokáže. Jediný způsob, jak někoho jako někoho takového přivést ke spravedlnosti, krom soudní síně, tak jsme si to aspoň v tu dobu mysleli, představovali. A proto jsme sformovali Yatagarashua. Prohlásili jsme, že přivedeme na světlo jakékoliv špinavosti, které společnosti mohou udělat. Včetně společnosti, která se stará o Amanogru. Konglomerát pana Amana? Říkali jsme si Yatagarashu a spojili jsme naše síly, odhalili jsme spoustu různých podvodů a varovali jsme, jakoby varování celému světu biznisu. A díky tomu jsme byli schopni zastavit jako vyšší třídu, nebo ne jako pohlaváry, aby věci kryli. A poté bylo konečně na čase, jsme konečně dost... došli do momentu, kdy jsme měli zjistit skutečnou identitu toho šéfa pašeráku. A to byla ta chvíle, kdy nás Jiová doslova bodla do srdce. A Faraday kvůli tomu umřel. Ale proč? Kde byla přece sestrou oběti v KG8 incidentu? Po smrti Faradaye jsem proklepl její minulost. A v tu chvíli jsem zjistil, že to byl podvrh. Oběť incidentu KG8, C.C. Jiová, ona neměla nikdy v životě sestru. Co to potom znamená? Šišna nebyl jediný podvrhnutý jméno, které kdy použila. Kalisto Jiová byla taky jenom další pseudonym. Od samého začátku. Ta žena byla špehyně poslaná pašeráky. Vždyť to řekla sama. Od samého začátku jsem plánovala všechny zradit. Nicméně, vraťme se k skutečnému tématu. Pane Dvorte, tenhle triumf, který jsme dostali do stránky tohoto případu, moudře jej využijte. Trumf? Ta fotografie, kterou jsme tam nalepili, zkuste ji sundat. Za ní naleznete důkaz, který Faraday před všemi těmi lety schoval. Značka Yatagarashua, ale proč? To je karta pro rozkaz od velkého šéfa Úkolova. Podívejte se dobře na zadní stranu. No, to je něco, co Kouči měl u sebe v KG8 incidentu před 10 lety. Ta krev je od oběti toho případu slečny CCEové.
Ale proč ta karta, proč ta karta má na sobě stopu jako znaky Yatagarashua? Důvodem proč si jsme si říkali Yatagarashu, bylo proto, že bylo kvůli tomu třínohému Havranovi, který používal šéf pašeráckého organizace. Zdá se, že rozkazy od šéfa by přicházely na těchto navštívenkách bez selha, jako a vždycky byly jako bez, vždycky prostě, jo. A osoba, která ten rozkaz obdržela, ji měla spálit okamžitě, jak ji obdržela. A zdá se, že hořela s zeleným plamenem, když byla zapálena. Takže chcete říct, že ty navštívenky jsou vyrobené bavalským inkoustem? Fakt, že ta navštívenka, kterou Koučín dostal, se vůbec dostala do Feredových rukou, není nic jiného než zázrak. Rozhodli jsme se, že kdykoliv cokoliv ukradneme, vždycky pošleme s tímhle navštívenku, policii. Jo, tak proto jsou ty navštívenky, jako proto jsou bílé. Velký zloděj používal tuto značku, aby pouze ti u pašeráku věděli, že to byla naše navštívenka, nebo jako naše zpráva pro lídra, pro šéfa. Že jsme jenom několik kroků za ním. Jo, a ještě jedna věc, detektive Gumshoe. Svěřuji vám to. Co to je, pane? To je to, o čem jsme se předtím bavili. Během KG8 incidentu, během soudu v rámci KG8 incidentu, Faraday tohle měl u sebe. Tohle je důležitý rozhodující kus důkazu. Ale já jsem si myslel, že je ukraden, jak jste ho... Osoba, která ho před námi před 10 lety ukradla, byl muž, který se jmenoval Ernst Amano. A měl ho celou tu dobu někde schovaný a zamčený. Ale přinutili jsme ho říct, po tom únosu jsme ho přinutili říct, kde ho má. Haha, neraději nechci vědět jak. Tohle video. Nechoďte blíž, varuju vás. To je to stejné video, které se mi snažil ukrást pan Portsman. Dost se ho snažil přede mnou skrýt. Ano, zdá se, že dokonce i on byl zapleten do toho gangu. Amano plánoval, že jednoho dne svrhne šéfa. A to video byla jeho pojistka. V tu chvíli do toho příběhu vstupuje ta žalobce. Měl to video získat. A navíc, zdá se, že byl instruován, aby se proplížil do vaší kanceláře. A ukradl ten trumf. Viděl jste to sám, ne? Ta navštívenka po něm chtěla, aby udržel důkaz, aby jako získal důkaz. Potom tedy ta karta nebyla navštívenka Yatagarashua, ale spíše rozkazy od lídra těch pašeráků Paro Portsmanovi. Dva kusy společně dělají dohromady silnou zbraň pro toho, kdo je drží. Důkazy, o kterých si pan Portsman myslel, že ode mě získá. A ten, jako důkaz, a ten, který jste ukradl vy z mé kanceláře. Oba důkazy jsou nelegální a to, že bych jeden z nich použil, je... Ať je použijete nebo ne, je na vás. Konečně mi odlehlo z toho ucha. Ale... Můžete je použít na někoho, kdo stojí nad zákonem. T-
Takže ten šéf je někdo, kdo o kom pár Faraday říkal, že nemůže být nemůže být předveden před soud. Detektive Bede. Ne, pro zákon neexistuje limit, jsou to lidé, kteří rozhodují o těch limitech. Vy na tom pořád trváte i teď? Vy jste teda fakt něco jiného. Zbytek nechám ve vašich rukách. Tak tedy, detektive Gumshoe. Náramky. Je na čase, abyste zadržel posledního zbývajícího člena Yatagarashua. Tati. Nikdy nestrácejte vašeho detektivského ducha. Táto, proč, pane, no, a to asi nebude tati, ale proboha, proč se to děje, to není spravedlnost. Jak jsem tě vždycky učil. Nenechávej do toho promluvit emoce. Teď pojďme. Ano, pane. Je tohle skutečně konec legendy? Ho. OK. Save! Ne, že by na tom vlastně záleželo, když já si to ukládám jinak. No ale tak. Znáte to. Prostě save your fucking game. Tudíž 15. března, 7 minut po půlnoci. Fiatrum Neutralis Lobby. Takže teďka tedy víme, kdo skutečně byl Yatagarashu. A přesto, v tomhle případě je tolik, co ještě není vyřešeno. Jako například, jak se ty zbraně dostaly do druhých jednotlivých zemí. Jako do těch opačných. Dvě země s velice striktními bezpečnostním systémem a procedurami pro vstup. Docela zázrak je nemožné pro někoho, aby je dovnitř propašoval. Propašoval je, ho? Jenom na tenhle samotný aspekt budeme muset začít znovu vyšetřovat. No, nové, budeme muset provést nové vyšetřování. Ale předtím, než to uděláme, rád bych si ještě jednou prošel mé důkazy. Hele, tady je videokazet, videopřehrávač, pane. Teď se můžeme podívat, co je na té kazetě, co nám dal detektiv Bed. Tenhle důkaz KG8 incidentu skrytý tak po dlouhých 10 roků. Zkrátka vím, že je to nějakým způsobem spojeno s tímto případem. Detektive Gumshoe, byl byste prosím laskav a přehrál námi? Jasně, pane. To není kazeta, to je fotka. To je Kmeny Koučín. A drží v ruce nůž. To vypadá jako nahrávka z bezpečnostní kamery u vstupu do apartmánu. Jako do budovy apartmánu. Jak jste na to přišla? No, na rozdíl od vás, jsem si na rozdíl od tebe jsem si sakra, vás nebo od tebe? Na rozdíl od vás jsem si přečetla jako složku KG8 incidentu. A místo zločinu bylo vlastní byt oběti. Takže tahle nahrávka byla nahrána ve vstupu do budovy, kde by oběť bydlela. Bleble. Během soudu pan Faraday tvrdil, že tenhle kus nahrávky existoval. Nicméně nikdo ji nemohl najít. Ano. Nějak někdo byl schopený ukrást a skrýt ji pomocí pana Ernsta Amana. Už chápu, jak by tohle mohl být rozhodující důkaz a jak proč by ho někdo chtěl skrýt. Ale vždyť je to důkaz z případu před 10 lety. Nemůže být spojitost s tím případem, na kterým právě teď pracujeme, pane. No, ve skutečnosti věřím, že to má všechno, co dočinění s případem, na kterým právě teď pracujeme.
šéf pašeráku dokonce zašel tak daleko, aby použil pana Portsmana, aby ji získal zpět. Což znamená, že tahle samotná nahrávka obsahuje něco, co nás zavede k šéfovi pašeráku. Kde? Moment, co to bylo? Ho? Ten kousek, který jste právě teď přehrál, ukažte mi ho znovu. To auto? To je něco, co nemůžeme přehlédnout. Proč, pane? No ta vlaječka, ne? Tohle je národní vlajka Principality Kodopie. A protože má na sobě tu vlaječku, víme, že to je oficiální vládní auto. Ale otázku, kterou bychom si měli klást, je, co tam dělá takovéhle auto. O, slečna von Karma a pan Edgeworth, takže vy jste tu celou dobu. Velvyslanče Albo. Moc krát vám děkuji za to, že pokračujete ve vyšetřování, dokonce i v tuto noční hodinu. A kéž bych byl trošičku více opatrnější. Tahle tragédie by se nikdy nestala, je mi to fakt opravdu líto. To nebyla vaše chyba, pane, vy nemělo to nic dočinění s tím, jak opatrný jste byl. Ty idiote, Kverku, to jsi zkrátka nemohl pronásledat obyčejného zloděje? Dobrá, ale pojďme raději ke skutečnému důvodu, proč jsem vás hledal. Rád bych, abyste vyšetřování na chvíli přerušili, mohli byste? Prosím. Slyšel jsem, že jste chytli toho zloděje, který obrátil tuhle ambasádu z hůru nohama. A my jsme byli uprostřed oslav, slavící znovu spojení našich dvou zemí. Nemůžeme úplně tak si dovolit, abychom tu měli navždy policii a detektivy. Děsíte návštěvníky, takže doufám, že snad pochopíte, jak se cítím. Ale my musíme dokončit naše vyšetřování a vyřešit zbývající problémy. No a proč necháte zbývající problémy na alabastýskou a babalskou policii? Velvyslanče, my jsme tak blízko, jenom chvíli ještě a... Slečno von Karma, obávám se, že už jsem se rozhodl. To je šíleně podezřelé. A bez mého povolení stejně nemůžete z vyšetřování pokračovat, ne? To je pravda, ale nicméně... Jak řekl na samém začátku, tahle oblast může být považována za alabastýskou zem. V tom případě nejsme nic jiného než cizinci. Je to skutečně místo, kde skončí naše vyšetřování. Šifu, našli jsme pana Edgewortha, pane. Šifu, tudy. Jo. What's up? Agente Langu. To se vrátil docela rychle. Pokud bych odpočíval a dával si pauzu, ztratil bych stopu své oběti, pane žalobce. Agente Langu, proč... Proč jste se vrátil? Protože musím tenhle případ vyřešit, ať se děje cokoliv. No, nerad vás informuji, ale... A nechápejte to špatně, nepodezřívám vás osobně. Nicméně, člen Interpolu... Bylo zjištěno, že zlodějem byl člen Interpolu a tak... Na základě těchto důvodů přeji si, abyste vyšetřování přerušil. Konec konců věřím, že naše policie si to odteď převezme a zvládne to. Jsou docela schopní. Když to takhle půjde dál, tak naše vyšetřování fakt skončí. Ježíš, on už taky?
Velvyslanče Albo, už to chápu. Už opravdu to chápu. Oh, no, tak jsem fakt rád. Jsem opravdu rád, že rozumíte, jak se cítí. Ne, to ne. To, o čem jsem mluvil, je... Vím, kdo je vrahem v dnešní vraždě. Víte... Vraha? Skutečně to myslíte vážně, agente Langu? Vlkové nelžou. Nebo vlci, spíš. Tak kdo to tedy je? No, nejprve bych vám rád řekl, že nemluvím o vraždě pana Koučína. To byla šišna. Ne, nebyla. Protože to nemohla stihnout. Langzi říká, pravda leží ne u východu, ale spíše... ozazuje zvenčí celé bludiště. Jo, nenajdete ji u východu, ale jo. Pravda je nesmírně jednoduchá. Takže zeptám se vás na toto, co si myslíte? Kdo je vrahem Demaskar 2? Řeknu vám, kdo. Byl jste to... Francisco? Já jsem vrah? Hej, moment, ale to je nemožné. Jo. Ačkoliv ten bič je docela... Au! Držte jazyk za zuby a nechte si ty keci na mě. O mě. Agente Langu, skutečně obvinujete vážně z vraždy? No, obvinuji. Nevypadá, že vtipkuje. Hele, sestřičko, vzpomínáš si? Ještě předtím, než velvyslanec Alba měl promluvit. Zavolal si vás do kanceláře, že? A ano, zavolal. Ale co to má co dočinit s čímkoliv? Tomu se dostanu. Navíc, abychom vyřešili oba případy. Mezi Alabastem a Babalem jste se přesouvala docela svobodně, že? A kde je váš důkaz, že jsem vrahem? K tomu se teprve dostanu, věřte mi, ukážu vám ho, až bude čas. Velvyslanče Albo, abych tenhle případ mohl ukončit, budu potřebovat ještě jednou prozkoumat vaši kancelář. Dáte mi tu možnost? No vzhledem k tomu, jak to celé je, hádám, že asi nemám úplně na výběr, že? Výborně, tak pojďme. A ať ani nenapadne utíkat, sestřičko. Můj... Ježišmarja, tlupa, vlci mají... No to je jedno, tlupa si na tebe bude dávat pozor a vstaď se, že se dostanu na dno téhle věci. Jak kdybych měla jakýkoliv důvod utíkat. Ale abychom měli jasno, vaše logika by měla být hodně neprůstřelná. Protože neakceptuji nic horšího než perfektní vysvětlení. Vypadá docela naštvaně. Ne, že bych ji to zazlíval. To jsem předpokládal. Ale uvidíme, jak dlouho dokážete udržet ten váš nos styčený ve vzduchu. Agente Langu. Jako někdo, kdo je spojený s dnešním případem, požaduji, abyste mi dovolil se zúčastnit. A také, abych mohl očistit jméno mé nadřízené. Hádám, že bych měl. Ble. O, v tom případě se chci také připojit. Pořád ještě nevím, jak to vypadá v Alabastu. Pokud tedy necháte Kay jít dovnitř, tak mě musíte i taky nechat jít dovnitř, kámo. Nemohu to jen tak sedět a nedělat nic, když má slečna von Karma problémy. Hej, Gami! Zkusíme soutěžit, kdo ji zachrání první, jo? Dobře, beru tě za slovo.
Jo, jsem nažavený a připravený jít. Co by detektiv má pocit, že byste z něčeho takového neměl být rozrušený? Zdá se, že tohle bude fakt zajímavé. Velvyslanče Albo, tyhle děcka si vezmu sebou, jo? Dobrá. Ale byl bych rád, abyste si pamatovali, že tohle je vaše poslední šance. A to už jsem slyšel tolikrát v těchto hrách. Celý tenhle problém vyřeším ještě předtím, než si to uvědomíte. Pojďme. No to jsem zvědav. Co to tam je? Jo, to jsou číslička, jo. Takže do té kanceláře jsme šli neuvěřitelných 36 minut. Kecám. 46 minut. Dobrá, takže nejprve si projdeme ještě jednou fakta. Tělo Mannyho Koučina bylo nalezeno v kanceláři sekretáře v Babalu. Zbraň, která ho zabila, byl jeden z alabastrských ornamentních nožů. A poté bylo nalezeno, jo, a potom tělo Demaska 2, pana Kashinou, bylo nalezeno zde v kanceláři velvyslance Alabastu. Během vyšetřování jsme zjistili, že vraženou zbraní byla tahle Primidux statue. A že ve skutečnosti je to babalská socha. Tento případ, ať se na něho podívám jakkoliv. Sestřičko, pokud jste to nebyla vy, tak tu neexistuje nikdo jiný, kdo by to dokázal provést. Agente Lagu, chápete snad toho plný důsledek toho, co říkáte? Samozřejmě, že chápu. A myslím to vážně, sestřičko. Vy jste byla na stopě pašeráků a chtěla jste jakýkoliv důkaz, který by se dal najít. A tak, zatímco lidé řešili, že se objevil Yatagarashu, jste se sem proplížila. A v tu chvíli jste vy dva na sebe natrefili. Vy a ten druhý zloděj, kdo využil zmatení díky tomu požáru. I kdyby to celé byla pravda, jak tedy vysvětlíte, jak se ty zbraně přesouvaly? To se nebojte. To vám ukážu vám, že jste i vy za to zodpovědná. Měla jste povolení vyšetřovat v obou ambasádách, jak se chtělo. S takovouhle možností svobodného pohybu jste zcela hej! On chytil ten bič. Hele, sestřičko, myslel jsem si, že už jsem vám to řekl. Tak já si tady srandu nedělám. Tenhle případ není přímo spojený s pašeráky. Ale Šišna zcela jasně je spojená s těmi pašeráky. Má pravdu, že je členkou té pašerácké organizace. Nicméně spojitost mezi tímto případem a pašeráky... Že by to bylo ještě hlubší, než si kdokoliv z nás dokázal představit. Už tenhle blbý cirkus ukončíme. Francisco, měla byste se uklidnit. Protože vy jediná znáte fakta alabastrického případu. Věřím, že nevidíte celý ten případ jako celek a proto ho nemůžete vyřešit. Co? Ale nebojte se. Já to také celé beru vážně a prokážu vaši nevinu. Tak by to mělo být. Pane žalobce. Dokážete najít něco dalšího, co by dokázalo překonat moje hypotézu? Samozřejmě, vaše vyšetřování by mělo, teda vaše vysvětlení by mělo vyřešit také ty souvající se zbraně. No samozřejmě, dokážu to. Pojďme se tedy teďka vrhnout na pravdu za vraždou Demaska 2. Chápete to snad, že, Miles Edgeworthe? Že tohle není jenom konfrontace proti agentu Langovi. Pokud nepřijdete na to, jak
je vražda Demáska 2 spojitá s pašeráckou organizací, potom to bude znamenat konec našeho vyšetřování. Dokud nemám žádný dobrý protiargument proti jeho hypotéze, to nejlepší, co mohu udělat, je projít se na tomhle tenkém lanku a uvidíme, co dokážu. No tak, pane žalobce, pojďme začít. Ano, pojďme. Oh shit, here we go again. Jeden z alabastijských nožů byl použit v Babalu, aby zabil pana Koučína. OK. A vražedná zbraň, která zabila Demáska 2, byla babalská Primidux statue. OK. Nějak tyhle dva objekty dokázali prolomit bezpečnost, neprolomitelné bezpečnostní systémy obou zemí. Jediná, kdo mohla cestovat skrze obě země před a po zločinech, jste byla vy. Takže dokud nevysvětlím, jak se ty zbraně přesunuly, tak Franciska zůstane podezřelá. Přesně tak, pane žalobce. Takže proč mi to nepřestanete stěžovat? V současné situaci, kdo by sakra mohl jiný přenést ty zbraně? Bral jsem do úvahy veškeré možnosti, ale žádná z nich není tak pravděpodobná. Váš šéf. Šéfka. Agente Langu, to, co jsem právě o vás zjistil, je, že jste se ztratil. O čem to mluvíte? Když se příliš soustředíme na to, co je přímo před námi, nepřestaneme vidět pravdu. Netvrdíte mi snad, že Lang si někdy něco takového neřekl? Kdo si myslíte, že jste, když mluvíte takhle o citacích Langa Ziho? Já jeho citáty nepotřebuju. Nebo přísloví spíš. Protože má slova jsou vše, co potřebujeme, abyste viděl pravdu. Marcy, já miluju tvoje sebevědomí, ale... Dobře. Tak asi to nejdůležitější je ta poslední věta, že jo? Jediná, kdo cestovala skrze obě zemi před a po zločinech, jste byla vy. Hold it, bitch! Skutečně je Franciska ta jediná, kdo dokázala mezi oběma zeměmi cestovat? Podle strážních u obou dveří byla ta jediná, kdož chodila tam a zpátky. A jak asi tu sochu přenesla, ty vogo? Sestřička tady byla v Alabastu, když se ukázal Yatagarashu, což vlastně Yatagarashu nebyl. A poté, ještě chvíli předtím, než chlapci našli tělo pana Koučína, vstoupila do Babalu. Myslím si, že můžeme předpokládat, že si do Babalu přinesla nůž. Tak jak tedy vysvětlíte tu sochu? Na to jsem ještě úplně nedošel. No, nicméně fakt, že ty dvě zbraně přešly hranici, dokazuje, že vrah musel také cestovat skrze hranici. Jediné věci, které přešly tu hranici, byla ta socha a nůž. Tak nějak pochybuju, že jsou to jenom tyhle dva předměty agenta Langu. Aha. Aha. Co ještě dalšího přešlo hranici? Uh.
No ale tím pádem přece se ta druhá socha musela dostat. Že jo, logicky ta druhá socha se tam taky musela dostat. Ne, dobře, ale logicky, když se ty sochy vyměnily, tak se tam musela dostat taky přece, že? Takže jako technicky za to přešly tři věci ty hranice. Bla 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 bla. Ještě toto jsem. Ale to. Nepresnul. Neprolomitelnou. O tom hodně pochybuju. Viděl jste snad tu stěnu mezi oběma zeměmi, ne? Kdo by to dokázal přelézt? No, dokonce ani já bych nedokázala tu stěnu přelézt vzhledem k tomu osnatému drátu. Jediný způsob, jak se dostat do těch ambasád, je skrze dveře Fiatrum Neutralis. Takže jediný způsob, jak by se ten nůž a socha mohla mezi dvěma zeměmi cestovat, je skrze tu bezpečnostní, skrze chodbu, která má velice dobře strážené dveře a jsou tam bezpečnostní kamery. Tak. No ale já tak garošu technicky za to taky, ne? Ne, dobře. Ne, jako chtěl jsem říct, že Demas taky, ale to taky nebude ono. Tak co dalšího? No možná se předložil tu blbou sochu, já jsem předložil tu babalskou. Tak co dalšího přišlo? Jen tak hranici. Na to on upozorňoval. Je pravda, že jsem ještě neprozkoumal toto. Tu špínu. Jo, že to je docela excentrické, bla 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 bla. Já jsem myslel, že to bude. To jsou ty nejbizardnější jehlice do vlasu, které jsem kdy viděl, to je dobrý. Já jsem v podstatě moc jehlic, no tak ono se to dneska už moc nepoužívá, že? Kde je ta špína teda? Tady. Hele, podívejte se na tohle, pane Čvorte, tady je špína. To zcela totálně zrujnovalo krásu té jehlice. Hádám. Proč je to vůbec nějaká špína? Aha, já jsem myslel, že něco dostanu, dobře. Ne, dobře, takže Atagarošu to taky není. Ho. Tak já, abych vás nezdržoval. Ale... Ta socha přece, ta druhá se taky musela přesunout, takže se přesunuli tři předměty, já to nechápu. Tak... Je pravda, že jsem to dal asi na ten druhej, na ten poslední, na tu poslední větu, že? Ha, takže jsem měl pravdu. Agente Langu, tyhle dva předměty nejsou ty jediné, které dneska večer překonaly hranice. Oh. Demas 2 byl zavražděn babalskou sochou, ano. Ale pokud je to tak, potom mi řekněte, kam šla ta alabastýská socha? No do Babalu. Přesně tak. A pokud ty dvě sochy se skutečně vyměnily, potom to znamená, že obě sochy byly v nějakou chvíli pašovány přes hranici. Propašovány.
Což znamená, že ve skutečnosti byly propašovány 3 předměty. No hádám, ale víte co, nic to nemění. Nezáleží na počtu předmětů, jedině ta sestřička tady to mohla udělat. Protože jediná osoba, která chodila mezi Alabastem a Babalem, byla ona. Ale proč by to dělala? Proč by to dělala, jako? Je to skutečně pravda? Není tu nikdo další, kdo skrze obě země cestoval? Ve skutečnosti rozhodně je tu někdo, kdo cestoval. Ten, kdo navštívil obě strany. No jasně. Miles. Miles. Je to skutečně tak, agente Langu? Docela blbá chvíle zkusit blafovat. Zkontroloval jsem si, co říkali strážní. Společně ještě se s kamerami bezpečnostními nahrávkami. Nahrávkami bezpečnostních kamer. Vy tak jednoduše moji hypotézu nezničíte. No ale dejme tomu, že by existoval jiný způsob, než ty dveře. Jaký další způsob? Ještě tu existuje jedna entita, která dokázala přejít hranici, jak se jí chtělo, dejme tomu. Pokud na to poukáží, potom otevřu zcela novou možnost. A ačkoliv to úplně nechci vytahovat, dokud tahle entita existuje, potom je nemožné. Nemožný způsob je začne být možný. Zdá se, že máte na mysli nějakou chytrolinu. Chytrolinu. Mám a ukážu vám skrze tenhle důkaz. No dobře. Uvidíme, co ten důkaz je, který mi chcete ukázat. Jako na ten druhý způsob. Ta fotka, to je jediný, co mě napadá. Že jo, Yatagarashu, to mohl být. Agente Langu, jsem si jistý, že tuhle fotku už jste viděl. Ta super nadpřirozená fotka, jak jsem říkal předtím. Lidé nelétají. No, samozřejmě, že nelétají, to perfektně chápu taky. A nechcete snad začít tvrdit, že šišně najednou narostly křídla. To bych vůbec ani nenapadlo. A také vám nedovolím, abyste vzal zpátky to, co jste řekl předtím. Řeknu to znovu, není možné, aby lidé létali jen tak bez křídel. Takže byste raději měl mít proto dobré vysvětlení, pane žalobce. Ale jak mohu dokázat, že někdo je, že... Jak mohu dokázat, kdo byl, kdo letěl skrze ten vzduch? Moment. Lidé, není to lidsky možné? Mám to. Dobře, vysvětlím vám to. Dobře, Milesi, vysvětli to ale i mě. Zdá se, že vás napadl velice dobrý nápad v té vaší palici. Pojďme si to teda poslechnout. Obličej skrytý za tímto rozmazaným stínem na této fotce je... Ta socha? To je jediné, co mě napadá. Ale nemám sebe menší... To lanko jako? Přirozeně stín patří tomu třetímu pašovanému předmětu z replice Primitive Statue. To nemůžete myslet vážně. Yatagarashu, nebo spíš Kalisto Iová, převlečená za agentku Shishnu, byla uvnitř Babalu. Oblékla repliku do oblečení a pustila ji do vzduchu. Pane žalobce,
Vynechal jste jedno důležité vysvětlení. Já vím. Ona ji spustila vzduchem. A jak přesně to udělala? Proč najednou tak mluvíš? On... jako on doslova na mě cení zuby. Ale má pravdu. Jak přesně to jen tak skrze vzduch jako přesunula. Dokud tohle není vyřešeno, tak se pravdě nedostaneme ani o kapánek blíž. Což mi připomíná... Neříkal něco takového předtím? Hele, sestřičko. Vzpomínám si, že v chvíli předtím, než velvyslanec Alba měl promluvit, zavolal si tě do své kanceláře, že? Takže před vraždou byla Franciska zavolána sem do téhle místnosti. Pokud by to tak bylo, potom je to další ulička, do které se musím vydat. Agente Langu, abych mohl zodpovědět tuto otázku. Potřebuji si vyslechnout svědectví slečny von Karma. A kam ti míříš teď, krasavče? Předtím jste mluvil o něčem velice zajímavém. Řekl jste, že chvíli před vraždou slečna von Karma byla zavolána sem do této místnosti, protože ji chtěl s ním mluvit velvyslanec Alba. A z toho samotného důvodu věříte, že je vrah. Ano, hádám, že jsem řekl něco takového. V tom případě věřím, že je mojí povinností se jí zeptat, jak to vidí ona. Skutečně si myslíte, že by vrah nebo kriminálník nám řekl upřímnou pravdu? Jak se opovažujete? Jak už jsem řekla nespočetněkrát, neexistuje důkaz, že jsem vrah. Milesy Edgeworther, neříkejte mi, že mě také podezříváte. Ne. Nicméně nemohu ignorovat fakt, že v jednu chvíli jste tu byla. A právě proto bych rád věděl, co jste v téhle místnosti dělala. Francisco, myslím si, že ještě pořád nemám dostatek informací. A právě proto vaše svědectví je pro výsledek tohoto případu neuvěřitelně důležité. Dobře. Tak, o čem byste se rád pobavil? Rád bych, abyste svědčila o tom, co jste dělala v této místnosti, dokud se nestala vražda. Dobře, zkusme to tedy jednou po vašem. Ale pokud se ukáže, že to, co říká, je ztráta času, potom mi zadržím rychleji, než stačíte říct ne. Jak si přejete? Dobrá. Jak jsem řekla předtím, strážila jsem v alabastijské ambasádě. Poté, co jsem uviděla styl samuraje, jak jde směrem k velvyslanecké kanceláři, vrátila jsem se na chvíli do zahrady růží a zkontrolovala jsem bezpečnostní situaci. Po přípravách, jakmile byly všechny přípravy hotovy, byla jsem povolána velvyslancem Albou do jeho kanceláře. Francisco, chtěl bych, abychom hned od začátku měli jasno, že si přeji zkontrolovat, že jedině když jste byla v této kanceláři, bylo předtím, než se stala vražda, je to tak? Ano, samozřejmě. Aha. Takže v tuto chvíli jediný způsob, jakým se asi z téhle situace dostaneme, je zeptat se Francisky na podrobnosti jejího svědectví. Dobře. Myslel jsem si, že vaše povinnost byla ve skutečnosti zjistit cokoliv o pašerácích. Ano, to byla má práce. Ale když jsem slyšela, že Yatagarashu poslal do ambasády navštívenku, velvyslanec Alba nás zavolal, abychom místo toho chránili ambasádu. Ten incident před 7 lety, nebo snad jste zapomněl, co se tu tenkrát stalo?
Zdá se, že cokoliv, co se týká toho případu, je pro ní docela bolestivé. Upřímně řečeno, ani já sám na to nedokážu zapomenout. Zdá se, že jste si nakonec taky vzpomněl. Samozřejmě, že ano. Prohledala jsem všechny místa, všechny možnosti úniku. A všechny aspekty, detailů policejní bezpečnosti. Všechno jsem to udělala. A poté... No, jakmile jsem viděla toho Steel Samurai, jak šel. Takže vy jste byla taky v divadle? Ano, a hádám, že jste tam byl taky a sledoval tu show. No, ano. Takže Franciska tam byla. No, poté, co skončila show a viděla jsem, jak Steel Samurai odchází. Vrátila jsem se na chvíli do zahrady růží. Mám chuť říkat růžové zahrady. Proč jste potřebovala si potvrdit přípravy dokonce i pro proslov? No samozřejmě kvůli bezpečnosti, jaký jiný důvod bych měla mít? Nikdo přece nevěděl, jak si Yatagarashu plánuje dostat dovnitř, ne? No ano, hádám, že máte pravdu. A nakonec se Yatagarashu skutečně objevil v růžové zahradě. Dokonce i když se nakonec ukázalo, že to není nic jiného než stín. Kdo by si pomyslel, že by použila stín? A klid, Francisco! Asi pořád vadí, že na to nepřišla sama. Nicméně, nikdo další v růžové zahradě nebyl. A taky jsme věděli, že proslov měl za chvíli začít. Po přípravách, jakmile bylo všechno připraveno, vrátila jsem se k velvyslancovi. V tu dobu tělo Demaska 2 ještě nebylo tady nalezeno, je to tak? Přesně tak. Ale velvyslanec Alba tu byl. Člověk by stěží ho minul. Samozřejmě, že kriminálník by řekl cokoliv, aby se dostal, aby unikl zadržení. Jak pak víme, že nelže? No, pokud potřebujete důkaz, tak vám ho klidně dám. Vážně? Jak vám neustále opakuju. Když jsem dorazil do této kanceláře, tak velvyslanec Alba už tu byl. Stál u okna u toho květináče a zaléval rozkvětiny. O, to mohu potvrdit. Vzpomínám si, jak jsem zhruba v tu dobu v mé kanceláři mluvil s nějakou příjemnou dámou. Dobře tedy. Přidejte tuhle větu do svého svědectví a poslechneme si detaily. Takže velvyslanec Alba byl tady taky v tu dobu, že? Když se dorazila, zaléval květiny. Mě jenom zajímá, nejsou náhodou třeba umělí. Ne. Dobře, Jiříku, presuj a nepřemýšlej o tom moc. Tak dejme tomu, rád bych se vás na něco zeptal. Jak víte, že velvyslanec zaléval květiny na okně? Co tím jako myslíte? No vchod do této místnosti je na boku, nicméně okna jsou naproti. Pokud to, co říkáte, je pravda, tak potom, když jste vešla do místnosti, tak jeho tělo by zakrývalo to, co dělá u okna. Jo, to řekl teď. Není to tak? Tak hádám, že bylo trochu jako těžké vidět kolem něj. Ale naštěstí pro mě velvyslanec Alba není nehybný. Aha. Zaklepala jsem předtím, než jsem vstoupila a jakmile jsem to udělala, otočil se, aby mě pozdravil. A měl v ruce tu konvičku. Takže je pouze přirozené, že jsem věřila, že zalíval květiny, ne? Hádám.
Poté, co jsme se pozdravili, jsme chvíli hovořili o jeho rostlinách. Dejme tomu, získal, ale tak asi zasadil a stará se o ně velice pečlivě, víte? Ano. Franciska se změnila na staříka. Rostliny v této místnosti, to jsou jako moje děti. A ty passion flowers, které jsou v květináči na okně, krásně rostou. Všechny čtyři jsou v plném rozkvětu. Slečno von Karma, co jste to právě teď řekla? No řekla jsem, že rostliny krásně kvetou. A co jako na tom nerozumíš? Co na tom nerozumím? Já nerozumím... Proč to tak jako je? Rád bych, abyste to přidala do svého svědectví. Dobře. Jsou tu čtyři, ale my vidíme jenom dva. Vidíte? Francisco. Z nějakého zvláštního důvodu vaše svědectví je v rozporu s tímto důkazem. No, zdá se to tak. Ha! Věděl jsem to. Věděl jsem, že nemůžeme vám věřit, sestřičko. Pane Edgeworthe! Co tu děláte, že ji tak diskreditujete? Jo, pane! Pokud budete pokračovat, tak ji odvedou, pane. Vše, co jsem udělala, je, že jsem řekla, co jsem viděla. Ve svém svědectví jsem neudělala jedinou chybu. A kvůli tomu jsem pořád podezřela z vraždy. Je skutečně v tuhle chvíli počet těch květin tak důležitý, Milesy? No, alespoň je to v rozporu s, jako s přirozeností. Tak nějak člověku přijde těžké to vzít jako nerelevantní. Ha, tak si to teda vysechněme, pane žalobče. Co má co dočinění počet květin s čímkoliv? Co to dokazuje? No věřím, že odpověď bude jasná, jakmile prozkoumáme ten květináč. Nebo truhlík. Jak se to tady ten rozpor najednou objevil? Musí to být něco... Něco zatím musí být. To jsou mé milované rostliny. Já je pěstuju s tou největší péčí, tak si nevšiml, že ti dvě chybí, jako jo. Takže chci, abyste prosím na ně byli milé, až je bude, a jako, že budete jemní, až je budete prozkoumávat, pane Edgeworthe. Rozumím. Jsou tam díry, sakra. Vypadá to, jak kdyby z té hlíny někdo něco vyndal. Ha, co to děláte, pane žalobce? Proč jste najednou tak v klidu? Pořád tu čekám na vysvětlení, víte? Víte vy co, agente Langu? Rostliny si nejvíc užijete v tichu. Zdá se, že z tohohle květináče někdo vytrhl dvě květiny. No, dvě věci teda. A tohle bude to stejný? Jo, to je to stejný, dobře. Co ten květináč? Ten květináč... Zdá se, že je z marble? Vypadá tak. No, a co je na tom snad... je to tak snad důležité, že jste to musel zmínit? Ne, ne úplně, ale... Milesy Edgeworthe, rozumíte, kde teď moment naší situaci, že ano? Ano, samozřejmě jsem si toho plně vědom. Ano, to v tom případě se vás zeptám ještě jednou. Je skutečně to, z čeho je ten květináč vyrobený, důležité? Zdá se, že to není důležité. Dobře, co ta konvička? Tahle konvička má docela robustní design. Pane Edgeworthe, proč nám říkáte věci, o které z celé si víme? Navíc,
Když budete dále ztrácet tímhle kecáním čas, slečna von Karma bude zadržena. No. Raději něco proskoumám jiného. Dobře, no tak ta květina. Jméno těchto rostlin, věřím, že se jmenují Passion Flowers. I když se jim říká květiny, ve skutečnosti je to druh vína. Zdá se, že dobře rostou a jsou dobře podporovány tady těma tyčkama. Jo. Ale jak, ať už se na to dívám jakkoliv, tak to vypadá, že jsou tu jenom dvě. Uvědomujete si, že, sestřičko? Že vaše malá lež vás prozradila. Miles Edgeworthe! Rychle už tohohle muže umlčte. Hádám, že asi budu posílat nějaký důkaz, aby ho umlčel, že? Ale jaký? Co jako tam jako co? Dobře. Věřím, že už mám ten důkaz, který potřebujete. O, máte jo. Máte momentálně tak suverénní výraz ve svém obličeji, ale tak nějak pochybuju, že vám vydrží až do konce. Vyjete jako vlk, agente Langu. Ale uvidíme, jestli dokážete jako jakoby podpořit to vaše štěkání, kousnutí po tom, co to uvidíte. Pravda za těmito květinami opravdu odhalí tento důkaz. Jo, že by toto, že to má nějakou špínu. Jasně, že to byly ty tyčky. Šišna, která měla být v Babelu celou tu dobu, měla u sebe tyhle jehlice, které vypadají přesně jako ty tyčky, které jsou kolem kterých jsou navinuty ty rostliny. Jinak řečeno, věřím, že tyhle jehlice do vlasů jsou ve skutečnosti tyčky pro ty rostliny. No a co? Je to snad skutečně tak důležité pro tenhle případ? No samozřejmě, že je. Znamená to, že jsme našli další předmět, který byl propašován mezi oběma zeměmi. A jo! Přemýšlejte o tom logicky, agente Langu. Tyhle tyčky byly původně v alabastu. Ale nějakým způsobem se dostaly do rukou Šišny, která byla celou dobu v Babalu. Takže se nemylte, tyhle tyčky byly nějakým způsobem propašovány, přesně jako nůž a socha. No dobře tedy. Chci slyšet od vás přesně, jak se objevili v Babalu. Jak se tyhle tyčky objevily v Babalu a proč? Musí to být nějaký důvod, proč se tam nakonec dostali. Jo, takže proto. OK, super, Milesy, a co já? Agente Langu, mohl byste se na to prosím podívat a říct mi tvar? Jaký to má tvar? To je další tyčka, ne? Ano, přesně tak. Ale tvar těch tyček je důležitý. Protože pokud se použijí s něčím v této místnosti, potom to celé začne dávat smysl. Tak ta socha? Ne.
Jo, počkej, teď mě napadá, není to na tu kuši? Že jo, že to bude šíp ve skutečnosti. Počkejte, jak to vypadá? To by mohl být šíp, takže ta kuše, jo. Jo, že je tam vystřel, ale ty vole, proč? Že by tam natáhli kabel? To je jediné, co mě napadá. Jenom bych rád věděl, je, jako, jak si mohli být jistí, že ten kabel to udrží, teda tu sochu, ale... Jo. To je kuše, počkat, snad nechcete říct... Ano. Jehlice, nebo respektive tyčky, jsou úžasné šípy. Ajo! Dokázal jsem to, našel jsem společnou věc, která spojuje obě kanceláře. Ale tohle... Tohle jako ještě pořád jsem nerozmotal. I pokud je použijete jako šípy, jak to vysvětluje, jak ty sochy byly transportovány? Navíc, kdo by ty tyčky vystřelil jako šípy? Musí to být něco, co to všechno spojuje dohromady. Pane žalobce, zadržte na vteřinu. Uvědomujete si, že to, co se stane, když spojíte sochu se šípem, že jo? Vůbec nelétají. Ho?